laboratoři věnujeme aktivaci a regulaci imunitního systému a konkrétně nás zajímá způsob, jakým spolu imunitní buňky komunikují. Ten důvod, proč my se věnujeme této práci, je vlastně kvůli tomu, že imunitní systém má schopnost reagovat na určité hrozby pro organismus, ať už je to infekce nebo napadení viry, bakteriemi, a rovněž dokáže bojovat proti nádoru, ale zároveň pokud je příliš aktivovaný, tak to způsobuje některé autoimunitní onemocnění. A vlastně k tomu, aby byla správná regulace imunitního systému, tak je nezbytné, aby spolu buňky imunitního systému neustále komunikovaly. A jeden ze způsobů, nebo z takových hlavních způsobů, jak dochází ke komunikaci mezi buňkami, je právě produkce malých molekul, které se jmenují cytokiny, a které vlastně regulují aktivaci nebo inhibici buněčné odpovědi a zánětlivé odpovědi. To, co nás konkrétně zajímalo, je, jakým způsobem přesně tady ty cytokiny fungují, jakým způsobem dochází vlastně k té aktivaci buněk a proč ty buňky reagují způsobem, jaký reagují na ten konkrétní cytokin. Já bych uvedl dva příklady, kterým se naše laboratoř věnuje. Tím prvním je cytokin TNF, který je naprosto nezbytný pro obranu organismu proti některým zánětlivým onemocněním a proti bakteriím, ale zároveň se silně podílí na některých autoimunitních onemocněních, jako je například reumatoidní artritída. Tím druhým, kterým teďka výrazně studujeme, molekula se jmenuje IL-17, a to je opět protein, který je velmi zásadní pro obranu proti kvasinkovým infekcím, ale na druhou stranu se opět výrazně podílí na psoriáze. A to, čemu my jsme se věnovali v této práci, byla konkrétně signalizace přes IL-17, jak přesně, jakým mechanismem reaguje buňka na to, když ten cytokin IL-17 potká a co se přesně stane. My jsme kvůli tomu vyvinuli speciální metodu, která je založena na hmotnostní spektrometrii, kdy vlastně buňka je aktivovaná tímto cytokinem a my se potom můžeme podívat na všechny proteiny, které se přímo podílí na té aktivaci té buněčné odpovědi. A na základě tady těch dat jsme objevili nový regulační systém, jakým způsobem probíhá regulace té buněčné odpovědi a té IL-17 aktivační dráhy. Vlastně jsme popsali, jakým způsobem je zabráněno tomu, aby došlo k příliš velké aktivaci a eventuálně rozvoji některých autoimunit v rámci tady toho cytokinu. My se momentálně snažíme pochopit vlastně základní mechanismy regulace tady té cytokinové signalizace a snažíme se najít molekuly, které vlastně ovlivňují tu signalizaci, to znamená buď to ji potenciují anebo inhibují a vlastně nastavují nějakou rovnováhu mezi těmi signály. A opět je potřeba zmínit, že ta cytokinová signalizace musí být přesně balancovaná, že pokud dojde k příliš silné aktivaci, tak je to špatně, protože to vede právě k tomu, k té aktivaci imunitní odpovědi příliš silné a potenciálně k autoimunitám, pokud je příliš slabá, tak zase to jsou imunodeficience. A ta rovnováha je hrozně důležitá. Ale zároveň to je určitý nástroj, kterým by bylo možné tu cytokinovou odpověď regulovat. Vlastně buď to ji potenciovat, nebo ji inhibovat v případě, kdy je potřeba. Například my se teďka soustředíme hlavně na psoriázu a autoimunitní onemocnění a vlastně snažíme najít nějaké regulátory, které by bylo možné zablokovat, aby ta signalizace byla potlačená a tím by vlastně bylo možné to použít v rámci určitých terapeutických nástrojů. Ale samozřejmě my teďka děláme velmi základní výzkum, my se skutečně snažíme pochopit jenom základní mechanismy, jednak jaké molekuly, jaké proteiny se na tom podílí, jakým způsobem dochází k té aktivaci buněčné odpovědi a vlastně pochopit přesně, co se tam děje. A na základě toho si myslíme, že bude možné potom vytipovat některé molekuly, které by skutečně mělo smysl cíleně inhibovat, anebo v určitých případech potenciovat právě v rámci potenciální léčby.